Tady mi jede štěrka, tady mi jede pračka. Jo, dobrý. Jo, teď kdykoliv se otočí taková nějaká ta točna, tak prostě proběhla nějaká zakázka. Tady zase nějaká malá potvora frčí. Jo. Posloucháte .net.cz, podcast od vývojářů pro vývojáře o technologiích Microsoftu a o všem, co nás kolem nich zaujalo. Tohle je 61. epizoda, jsem tu já, Martin Šimeček a jako vždycky taky Vojta Mádr. A dneska jsme pokračovali v nastoleném cloudovém trendu, ale trošku jsme opustili technologická témata, nešli jsme tak hluboko, ale spíš jsme se snažili vám ukázat konkrétní scénáře a produkty. Takže jsme poprosili Michala Horáčka z Microsoftu, aby nám popsal jednu instalaci, která aktuálně v kanceláři Microsoftu je. Tak pojďme s mikrofonem nejprve rovnou do terénu, než si pak s Michalem sedneme a pořádně to všechno probereme. Tohle je zvuk modelu výrobní linky, který je k vidění dole v přízemí v Microsoftu v české kanceláři v Praze. A kromě něj je tady ještě několik dalších zařízení. Na co se teď díváme? Tohle je model pásového dopravníku. Je to taková demo ukázka, která je osázená spoustou různých senzorů. Máme tady RFID senzor, máme tady laserový senzor, máme tady magnetický senzor, je tady nějaký směrový čidlo, rychlostní čidlo. Tohle všechno jsou pořád jenom jako jednotlivé ukázky, které mají za úkol demonstrovat, jakým způsobem můžu se sbírat data, dál s těma datama chci nějakým způsobem pracovat, vizualizovat a nemělo by to samozřejmě skončit jenom u té vizualizace, měly by nám ty data nějakým způsobem pomáhat. Když se posuneme dál, je tady velká obrazovka, na který vidíme něco, co připomíná počítačovou hru, nějakou strategii. Jsou tady 3D objekty, vypadá to jako továrna a něco se tam hejbe. Tohle je konkrétně továrna Whirlpoolu, je to funkční realistické řešení, takhle to tam právě teďka vypadá. A my tady řešíme takový ten RTLS, to znamená Real Time Logistics System, kdy vidím, co se mi v mý továrně v čase přesně teď jak děje. To znamená, kde se mi pohybuje, jaká je štěrka, kde se mi pohybuje, jaký zboží, co se kde nachází. Tohle všechno zase generuje mi to obrovské množství dat, já s nima dál pracuji a řeším nějakou optimalizaci. To znamená, potřebuji těch štěrek víc, míň, potřebuji přesunout centrální sklad materiálu a další věci, které se toho týkají. Tady je něco trošku hlučnějšího. Jsou to 3 větráky, vypadá to jako větrák z počítače a pod ním je další pásový dopravník. Ano, to je? Tohle je opravdu jenom hodně zjednodušená ukázka, kde se bavíme o monitoringu spotřeby energie. Proč mě to zajímá? Velký výrobní podniky musí dopředu hlásit odběr. Pokud ten odběr přešvihnou, tak za to mají poměrně dramatické pokuty. A my tady ukazujeme vlastně ten pásový dopravník reprezentuje tu samotnou výrobu. To je pro mě kritická věc, co já nemůžu vypnout, když to mi vydělává peníze. Ale nad tím mám ty 3 jednoduché větráčky z počítače, které tady demonstrují ne chlazení toho stroje, ale chlazení té továrny obecně. A já si umím představit, a právě tady ta analýza to ukazuje, kdy říká, teď se nám jeden ten větráček vypnul, jsme schopni ho vypnout, abychom snížili spotřebu té energie, protože když vypnu jednu klimatizaci, tak mi teplota v továrně může vzrůst o půl stupně. Lidi to dramaticky nepoznají a já díky tomu ušetřím vlastně tý dlouhodobý projekci tak, abych se nedostal na tu konkrétní částku, kterou nemůžu přešvihnout, abych pak neplatil pokutu. Druhá věc, co tady to ukazuje, tak je firmy, obzvlášť tý výroby jako dneska hodně energie je drahá, hodně za to platí a mnohdy, neříkám všichni, ale mnohdy neví, za co konkrétně kolik platí a tady se vlastně probíhá taková větší analýza, která jim ukazuje,
co je kolik stojí a kde by to zase znovu dál šlo optimalizovat, jestli všechno musí běžet pořád, jestli zatím nenapsat nějaký skript, který by něco různě vypínal a tím zase nemělo by to ovlivnit samotnou výrobu, ale spíš ty jako doplňkové věci kolem při zachování nějakého komfortu těch zaměstnanců. Já mám dotaz, to je hezky napsáno, naše IoT, vaše úspora. Takže Microsoft snaží se i podpořit jako v rámci toho hardwareu? To je dobrá otázka. My tady v rámci celého tohle konceptu, jak říkám, letajícího cirkusu, tak to není jenom Microsoft. Tady máme teďka integrovaných 21 partnerů. Microsoft zatím není výrobcem IoT, nějaký drobný pokusy už probíhají, ale nemyslím si, že by to byl náš jako core business. Bavíme se tady spíš o tom, že my umíme ty data, umíme jako tu platformu pod tím a máme tady partnery, co dodávají hardware jako IoT senzory, máme tady partnery, co stavějí na naší jako platforma jako služba, tak o tom staví konkrétní řešení a vlastně Microsoft funguje jako takový ten podvozek pod tím. Jo. Takže tohle je zrovna partner Predu, který se zaměřuje na tu energetickou úsporu. A to vizuálně nejzajímavější je tady ten Lego robot. Lego robot ukazuje formu, jak se může transformovat produkt do služby. Jo, to je takový, že dneska všechno je v podstatě jako služba. V čem je to zajímavý, tak tady společnost Gestim ještě ve spolupráci s dalšími přišli s tím, pojďme to udělat tak, že my ty roboty budeme schopní pronajímat jako službu, to znamená robot jako služba. Je to podložený tou datovou analytikou, to znamená tady, jak máme na zemi poházený ty účtenky, tak ty nám vlastně ukazují to, co, kam se ten koncept může dostat. Jako firma si pronajmu na rok 10 velkých robotů, takový to mechanický rameno, který něco posouvá, něco dělá, něco přesouvá. A v rámci různých reportů vidím, jak často toho robota používám a ve výsledku to může dojít až do takové úrovně, že já opravdu platím nejenom za to, že ho mám u sebe rok, ale když ten robot pracuje 14 hodin denně, tak platím 14 hodin denně za využití toho robota. Jenom pro posluchače, kteří nevidí, na co se tady díváme, je tady účtenka, není je napsáno, že ta služba se jmenuje robot Gustav a 10,5 hodiny, respektive 10 hodin 39 minut, stálo 2280 korun. Je to opravdu papírová účtenka s QR kódem. Je to jenom taková, je to spíš jako demo model, je to ukázka, kam až to může dosáhnout, když se tady o tom bavíme se zákazníky, aby si to dokázali představit. Neznamená to, že pak bude zákazník dostávat takovouhle papírovou účtenku, ale je to spíš, jak pochopit tu myšlenku jako služba. To, co jste právě slyšeli, bylo několik akčních nahrávek z přízemí Microsoftu a provázel nás Michal Horáček, který má celý tenhle ensemble, ten cirkus, jak tomu říká, na starosti. Ahoj Michale, můžeš se prosím tě představit, co jsi zač? Ahoj, moje jméno je Michal. V Microsoftu jsem 5. rokem a jsem na pozici, řekl bych tak, jako cloudového specialisty. Já nemám moc rád ty slova jako manažera, tak dneska je manažer vlastně kde kdo. To znamená, starám se tedy o cloudový workloady. Co jsme teďka viděli, tak my vlastně Microsoft poslední 4-5 let hodně cílí na jednotlivý vertikály. A to znamená, aby to nebylo jenom v rámci cloudového prostředí milých zákazníků. Tady máš výpočetní výkon a hraj si, ale jsou to konkrétní specifické řešení zaměřené na určitý vertikály. Máme finančnictví a pojišťovnictví, máme retail. To, co jsme teďka viděli, tak byl manufacturing, výroba. A já jsem s tím tady s kolegou Nikolou, rádi říkáme jako v pozici dobrovolných hasičů, když hoří, tak je potřeba hasit. Tak poslední 4 roky se tomu tak jako ve volných chvílích po večerech věnujeme, že právě vyrábíme tyhle ty hračky. Proč to děláme? My jsme v minulosti chodili na konference a teď jsme rozhazovali rukama a prostě říkali, podívej se, svět se mění, svět se změnil, musíš se těm datům přizpůsobit, máme tady teda data, máme tady analytiku, teď to všechno proháníme tou chytristikou v cloudu. A problém byl, že prostě PowerPoint a video snese ledacos a naráželi jsme na to, že některé ty věci, které vypadají, že jsou jako hodně pokročilý, tak vypadají už tak, že jsou až moc pokročilý a že jsou až jako nereální. Jo? Tak jsme přišli s tím, ale pojďme si tady vyrobit pár těch hraček, udělat to, my tomu říkáme letající cirkus, to znamená, já jsem principál toho výrobního, Nikola je principál toho retailového, a létající je to kvůli tomu, že jsme schopni to vzít a jako odvíst k nějakým zákazníkům, odvíst na konference a
člověk si pak má možnost jako to nejenom vidět, ale má možnost i zažít a něco tam změnit. Jak jsme vlastně viděli třeba ten pásový dopravník, tak když tam do toho strčíš ruku a zastavíš to, tak se to v těch datech jako pak zpětně promítne. To znamená, není to jenom PowerPointová prezentace, ale něco to dělá. Hmm. Cílem je jít od A do Z a ukázat prostě, že ty věci takhle nějak můžou opravdu fungovat. Když zákazník řekne, to chci, přesně, může to mít. Přesně tak. Chceme ukázat, že to opravdu neukazujeme sci-fi věci. Ty věci, co tady ukazujeme, tak jsou reální. Řada z nich bych mohl i jmenovat, kde jsou nasazený, něco nemůžu jmenovat. Každopádně to, co se tady snažíme ukázat, je, že jak s oblibou říkáme, svět se mění, takže ta doba opravdu nastala a že je fakt čas se tomu teďka věnovat a zaměřit se na to, co nám ty data můžou dát. Padá otázka, jak dlouho tomu zákazníkovi třeba trvá třeba ta implementace, že o to dozvědění nebo do nějakých prototypů, třeba nějaký časový odhad? To je velmi dobrá otázka, zároveň samozřejmě velmi komplikovaná otázka. Podstata je, že je tady spoustu různých řešení a pak se dostaneme asi do většího detailu, co tady všechno máme. Ale pokud budu řešit rozšířenou realitu a jakým způsobem vizualizovat svoji linku ještě ve virtuální realitě nebo v rozšířené realitě, to znamená jako holograficky, ať už to budu mít na počítači nebo kolem sebe prostřednictvím HoloLens jako zobrazený, tak to samozřejmě do zítra neudělám. Na druhou stranu mám tady řešení na monitoring taktu výroby, což dělá třeba Plantist, a celou továrnu v podstatě libovolné velikosti osázejí za 20 minut a za 2,5 hodiny vidějí hotové výsledky v jednotlivých přehledových dashboardech. Takže záleží kus od kusu, tohle je takový řešení, kterým se často začíná a opravdu prostě nejdůl do druhého dne jsou ty výsledky vidět a to je jedno z těch řešení, který třeba není tak komplikovaný a ten zákazník i poměrně rychle vidí jako tu rojku. Jo? Oproti tomu, když řeším tu rozšířenou realitu, tak tam si to musím prostě napočítat. To není řešení, které by bylo jako úplně jednoduchý, levný a je potřeba si říct, je to ten krok, kam se chci pustit. A spolupracuje s tím zákazníkem i předtím, než ta továrna je udělaná, protože to samozřejmě, když se nastaví nějaký továr, tak je to i nějaký projekt, i nějaká právě domluva v rámci těch dat. Je to probíhá to třeba tak, že opravdu s tím zákazníkem pracujete ještě předtím, než se to udělá a takhle postupně tím procesem. Pár takových zákazníků máme, ale na rovinu, je to prostě spočítal bych to na jednotkách prstů, kolik nových zákazníků si řekne, vidíš tady tohle pole, tak tady bude stát moje továrna. Obvykle je to tak, že my jsme velká průmyslová velmoc, bych klidně jako se nebál říct, možná ne v globálním měřítku, ale minimálně v tom evropském. A i historicky tady prostě průmysl hraje jako velmi silnou roli, co je nevýhoda, tak tady samozřejmě mnohdy nejsou ty ředitelství, je tady opravdu ta samotná výroba a ta nevýhoda tkví v tom, že mají velmi, často mají velmi limitní pravomoc nějak jako dramaticky tady ten proces výroby změnit, pokud to nepřijde z toho ředitelství. Co to znamená, že spoustu z těch továren prostě je jako nějakým způsobem ready v procesu 30-40 let a my tady ukazujeme řešení, které neznamenají, že kdo z nás si představí Teslu, mám prostě tu továrnu, kde nejsou v podstatě žádný lidi, je tam jenom na začátku vrátnej, který říká, ty můžeš, ty ne, jinak to všechno dělají stroje. Tohle možná pro někoho může připadat jako sci-fi, možná, že ne. Každopádně my se tady hrajeme s tím, že mám super moderní LIS, na kterým prostě spolupracuje řada největších firm od ABB přes Siemens a tak, a to je LIS za desítky milionů a je to jako můj super nejvíc moderní stroj, který tady mám, koupený je v roce 2019, no ale pak tady mám taky spoustu různých strojů a CNCček z roku 95-2000, který jako internet rozhodně nemají a dost na to, že jsem rád, že jsou připojeni na elektriku s nadsázkou, jo, samozřejmě. Takže tak vypadá jako taková ta běžná továrna, že to není jenom prostě ta super moderní část, ale je tam prolnutí toho, co máme historicky, ale prostě to funguje s tím, co se mění a do čeho se hodně investuje. No a řada těch řešení tady právě ukazuje, jakým způsobem ty věci propojí dohromady, jak sbírat data z toho stroje z roku 2019, který to má nativně v sobě a prostě už něco sám o sobě sbírá, protože zkuste dneska vyrobit stroj, který už data nesbírá. A zároveň ten stroj z doby, kdy se vůbec nepředpokládalo, že by se cokoliv sbírat dalo. Jo, takže je to takovej mix dohromady.
Než se pustíme úplně do popisu těch jednotlivých částí té továrny, kdo to teda vyrábí? To nevyrábí lidi tady z Microsoftu, že jo? Ne, to je dobrá otázka taky. My jsme... Microsoft je jako garant té platformy. To znamená, my nabízíme, a teď jak máme ty tři rodiny, máme tu rodinu Modern Workplace, to znamená, bavíme se o nějakých officech, to znamená, jak ty lidi budou moc komunikovat. A je to vlastně jeden z takových čtyřech pilířů, to znamená, mám pilíř propojených zaměstnanců. To znamená, aby i ten Franta ve šroubárně mohl dát zpětnou vazbu. Aby nedostával jenom příkazy zhora, tohle dělej, ale aby mohl dát zpětnou vazbu, tohle nefunguje. Tady potřebuji něco zlepšit. Takže to je takový ten první krok. Pak je tady rodina toho Azure, to znamená celý tí cloudové platformy, nad čem to stojí a jestli je to infrastruktura jako služba nebo platforma jako služba, je vlastně skoro jedno v této oblasti. A pak je tady třetí rodina a to jsou ty biznisové aplikace, to znamená CRMko a ERP, a to má na starosti zase tu část těch angažovaných zákazníků, to znamená, abych když dělám, a je úplně jedno, jestli vyrábím zámky do aut, jestli řeším úklid domácností, nebo jestli prodávám limonády, pokud prostě nevím, co si ten zákazník myslí a co chce, tak se mi to bude dřív nebo později prodávat velmi komplikovaně. Součástí toho je takový ta optimalizace toho provozu. Že jo? Dneska máme obrovský problém s tím, že prostě není dost zdrojů, jo? Není dost lidí, takže tohle je taková část, která mi prostě říká, ano, jak dobře sbírat ty data, co už mám, jak jako je vytěžit. A ten čtvrtý pilíř té transformace je produkt jako služba. Už jsme to nějakým způsobem nakousli tam u toho stroje, ten robot jako služba. To znamená, domnívám se, že ledacos by dneska mohlo být transformovaný nejenom do finálního produktu, ale že ta firma by se nad tím mohla zamyslet. A bavili jsme se třeba tady o tom s jednou českou firmou, která dodává takový ty pneumatický hadičky do strojů. To znamená, mám bagger, takový ten velký caterpillar, a teď jako jak se zvedá ta radlice a klesá ta radlice, tak je tam vždycky nějaká jako hadice, která to jako řeší, že? Ta pneumatická. A oni to doteďka prodávali jako finální hadičku, a teď si říkali, ty jo, tohle je vlastně taková ta nejkritičtější část toho, když přeseknu tu hadičku, nebo když u ní bude jakýkoliv problém, tak bagr prostě nebagruje. A co kdybychom to zkusili nabízet jako službu? Jo? Takže prostě jsou takové jako různé věci. Takže tohle je to, co garantuje Microsoft. A abych konečně odpověděl na tvoji otázku, tak my tady do toho máme integrovaných v aktuálním čase 21 jednotlivých partnerů, od takových těch klasických infrastrukturních, který prostě jsou s Microsoftem spřáhnutý po jako dlouhý roky, přes jednotlivý partnery, který se zabývají těma biznisovými aplikacemi, to CRM, QR, to jsou takový ty super core systémy vlastně. A třetí část partnerů, ty jsou nejmladší v takovém tom našem vztahu a to jsou takový ty, který využívají ty stíly toho cloudu, to znamená, mám super cool řešení a využiju tady od vás tu platformu toho cloudu, to znamená, vezmu si tady od tebe tu část toho strojového učení a pak na základě toho si postavím řešení, který mi ukazuje bezpečnost práce, má člověk helmu, nemá člověk helmu a už se to nějakým způsobem řeší. Tak asi přijde na ty části té digitální továrny, tak z čeho se to skládá? Skládá se to zase, je tam pohled na sběr dat, je tam pohled na vizualizaci dat a pak je tam pohled na takovej ten, jak to říct, jako ten velín. Jo? To znamená, kde s těma datama pracuju, kde mi ty data něco dělají. To znamená, ta samotná prostě plocha a podlaha celý té továrny je prostě osázená jako hromadou různých čidel. A když tady na tom, když začneme po pořádku, tak tady máme třeba Plantis, který prostě řeší ten monitoring taktu výroby. Jo? A tam řešíme vyrábím, nevyrábím. Proč je to zajímavý? Výrobní ředitel dneska ví, aha, tak moje denní směna vyrobila 10 000, moje noční směna vyrobila 10 000 výrobků. A už jako nemá ten větší detail, co a jak. Díky tomu řešení vidí, že denní směna vyrábí na 80%, časou času proběhne nějaké čištění, pak zase 80% doplníme materiál a jedeme dál. Na konci dne máme 10 000 výrobků. Noční směna, není tady šéf, takže 4 hodiny se spí
A pak šup, vyrábíme na 160%. Ten stroj to utáhne, 10 000 taky vyrobíme, tak o co jde. No jenže nemohu jde o to, že mám úplně jinou spotřebu energie, mám úplně jinou opotřebení, že čím víc frézu na CNCčku, tím víc to CNCčko potřebovávám, jako dramaticky víc. A poslední věc je samozřejmě, mám úplně jinou zmetkovitost. Jo? Takže tohle je taková ta věc, plus je tam ta, oni mají řešení, jak s těma lidma pracovat. Jo? Není to... Cíl tohohle show není, pojďme vyhodit všechny lidi a budou to všechno dělat stroje. Jo? Je to prostě, jak zůstat konkurenceschopný i přesto, že těch zdrojů, třeba podle staťáků, co jsem teďka viděl, tak to ukazuje, že máme 1 000 000 ekonomicky aktivních lidí, kteří nám chybějí na to, abychom dokázali naplnit poptávku toho, co tady na českém trhu je. O, možná to bylo českým a slovenským dohromady, nevím. Jo? Každopádně je to pořád prostě dramatický velký číslo. Dál tamhle máme ukázaný právě ten robot, u kterého jsme stáli, to znamená robot jako služba. Já jako firma si nemusím ty roboty kupovat, protože třeba nebudu používat tak dlouho, řeším nějakou zakázkovou výrobu, takže ne, že bych se opučil na víkend, to se nejsem jistý, jestli by bylo profitabilní pro obě dvě party, ale... Mám prostě to, že si těch robotů, takových těch velkých mechanických ramen si půjčím prostě 20 na třeba na rok, jo, nebo nějakou takovouhle dobu, mám nějakou velkou zakázku, něco vyrábím a jsem schopnej, díky tomu, že ten robot je osázený spoustou jednotlivých čidel, tak já jsem jako firma, co to dodává, to znamená tady v tomto případě Kistý, Mark for Job, tak jsem schopnej řešit tu prediktivní údržbu na tom stroji, to znamená, kdy ho mám mít servisovat tak, aby se nerozsypal, protože zákazníka to nezajímá, ten si platí tu službu a je mu jedno, kolik robotů já tam u něj vyměním. A na druhou stranu zákazník platí za to, kdy ten robot pracuje, to znamená, když mi ten robot přes noc stojí, no tak se prostě neplatí. Platí se za to, když opravdu ten robot funguje a je to podložený tou datovou platformou a tou datovou analytikou, kdy prostě já jako dodavatel mám svůj dashboard a vidím, jak ten stroj funguje, jestli se nějaký servo nepřehřívá, co a jak. Zákazník zase má svůj dashboard, kde vidí, mám tady těch strojů 15, robot pojmenovaný Gustav mi pracuje jeden den v týdnu, potřebuju ho, nedokázal bych to jako udělat jinak, protože on platí nějaký fixní fíčko. Nemá smysl zabíhat jako do těch detailů, spíš je to takový to zamyslet se. Mám svůj biznis, co bych mohl nabízet jako službu, protože ty příklady nám ukazují, že to fungovat může. Jedním z našich největších globálních příkladů je právě ten Rolls-Royce. Rolls-Royce, ačkoliv ho známe s tím, že vyrábí krásné autáky, tak to je jenom ta jejich třešnička na dortu. Jejich reálný biznis jsou prostě letecký motory. A oni přišli s tím právě ve spolupráci s Microsoftem, se udělal takový pěkný příklad, kdy ty motory nemusí jenom prodávat, ale nabízejí jako službu a koncový zákazník si u nich kupuje počet letových hodin. To znamená, koupí si 10 000 letových hodin a jestli na tom milý Rolls Royce necháš jeden motor, který budeš dobře servisovat, nebo jich prostřídáš 10, je nám ve výsledku úplně jedno. Já nejsem letecký expert, tak mě prosím neberte za slovo počet těch hodin a podobné věci. Jo. Ale díky tomu ten stroj je totálně osázený všemožnýma čidlama, který v reálném čase ukazují, co se teď jak děje. A aby to mohlo dobře fungovat, tak je to právě napojený na to ERPčko pod tím, který říká, aha, teďka ten stroj sedí ve Frankfurtu, má tam 2 hodiny, než znova poletí. Ten motor už se dostal do té fáze, že tohleto se lehce přehřívá, ale klidně to ještě 2 lety vydrží. Ale vzhledem k tomu, že tady máme 2 hodiny, pojďme teďka odrolovat z terminálu do servisu, protože vidím v systému, že mám tady technika, který to vyrobí, který to opraví, mám tady dostatečný počet náhradních dílů a bude to předběžně trvat asi 30 minut. Je to vlastně jako na auta dneska je běžný operativní leasing, kdy vlastně to auto je vlastně tvoje, používáš ho jenom ty, ale platíš za něj pořád. Zatímco tohle by byla varianta, kdybych ještě za něj platil jenom, když v něm budu jezdit. A to taky funguje, ale zatím to není v takové škále, aby se vyplatilo mít auto dedikovaný pro každýho. Teď, když budu jmenovat, takže tady v Praze jezdí takový to Car for Way a podobné věci. Ano, to jsou sdílené auta. To jsou sdílené auta. Vlastně není jenom moje, že jo? Není tvoje, ale ty platíš jenom, když v tom autě sedíš. A u toho robota zatím je to ve fázi, že je asi komplikovaný, jak jsou to velký potvory, tak abych, když ty ho nebudeš používat teď 3 hodiny, tak já abych ho odvážel do vedlejší továrny, protože ten převoz je dražší než ty 3 hodiny.
Ale věřím tomu, že pořád bavíme se tady o tom, že tohle je nějaký začátek. Může se stát, že když bude nějaký jako velký průmyslový hub, tak třeba Kolín je takový to velký průmyslový město, je tam automobilka, která má na sobě navázaných 10 dalších firm, jako těch subdodavatelů, tak teoreticky by si mohli v nějakém konglomerátu pronajmout toho robota, který by mezi nima pendloval. Jo, prostě teď trochu filozofuju, jo, ale je to prostě ta cesta, kam se můžeme jako dostat s tímhletím. Když se podíváme dál, tak tady máme řešení třeba od Adastry, který je hodně podobný tomu, co jsme se bavili o tom Whirlpoolu, to znamená ta logistika v reálném čase, takový to indoor location. Tu demo ukázku, co tady máme, tak vlastně já mám nějakou vymezenou zónu, ukazuju to tady na 4 takových kuželech, vjede mi tam ještěrka a vyskočí mi alert, podívej se, ta ještěrka tam nemá co dělat. Bezpečnost práce, aby někoho nepřejela. Na druhou stranu se můžeme bavit o tom, jestli, a to je právě, když jako jdem do velkého detailu, tak jsem schopný rozpoznávat konkrétní obliče. Tohle řešení, které jsme pilotovali, ale nemáme ho ještě jako nikdo nasazený, to říkám na rovinu, že bych rozpoznával, jestli já jako Michal mám oprávnění pracovat tady u toho stroje, a když se tam objeví Martin, tak Martin oprávnění u toho stroje nemá a vyskočí mi zase nějaký alert. Technologicky to možný je, nemáme tohleto konkrétně zatím třeba nikde nasazený. V čem je to zajímavé, tak jedna věc je, že vidím, co se mi kde aktuálně nachází, ať už se jedná o zboží, ať už se jedná o materiál, ať už se jedná o ty jednotlivé dopravníky nebo ty ještěrky, vysokozdvižné vozíky a další věci. Záleží, co je cíl. Že jo? Tady zrovna u těch řešení je cíl jako zjednodušit a zrychlit a udělat takovou tu optimalizaci toho provozu. To znamená, když se mi ta ještěrka vrací pořád do nějakého dozadu, do nějakého skladu, tak nešlo by ten sklad přesunout někam do středu. Co je tady ale zajímavé ještě, tak je tam takový to jako na základě čeho to monitorujeme. Jo? To znamená, můžeme to řešit na základě nějakých beaconů, můžeme to řešit na základě obrazu. My to tady ukazujeme, že to jde právě na základě obrazu. To znamená, já teďka ve stávající situaci mám v továrně všude kamery, už jenom z bezpečnostních důvodů. Neumím si představit, jestli je dneska nějaký provoz, kdy kamery nejsou vůbec. A jak teda využít data, dneska se hodně bavíme o datech, tak jak využít ty data, které už mám, aby mi něco dávali. To znamená, oni to rozsekají v JSONu a přes zase object recognition, případně face recognition, jsou schopní rozpoznat v rámci toho řešení, co vlastně já tam teďka vidím. To bude zajímavé třeba řešit umístění těch kamer. Aby když tam bude člověk, který bude mít na sobě ochrannou helmu, a nebo tu přilbu a ta kamera bude nahoře, tak jak rozpozná oranžovou od červený, tak jestli mají ano, kdo je kdo. A pak se bavíme o tom, že i dneska, že dneska se třeba pípne nějakou kartou nebo prostě takovýhle jednotlivý věci. Tady se spíš díváme na to, jak lze teda využít stávající technologii, jak lze využít stávající data a nějakým způsobem obohatit svůj stávající provoz. To, na co jsme teďka ještě nenarazili doteďka, tak bylo to řešení, které tady ukazuje Kaver a Konica Minolta. A to je, to znamená, mám nějaký ten velín. Tam se mi všechny ty data zbíhají dohromady a já to tam odsud řeším. Jedna věc je, že bych to měl řešit automatizovaně, to znamená, nastavím si nějaký pravidla, nějaký to workflow, že jo, ať už jsou to ty jednotlivý, buď v Dynamicsu přímo, že si nastavím workflow, nebo použiju separátně tu funkci v Azure, jako je Flow, a jako jsou power upky a prostě využít tuto tu úplně jako novou oblast, která i v našem pokročilém cloudovém světě je teďka relativně jako moderní. A tady je právě třeba ukázka field servisu, to je něco, co mě hodně baví. To znamená, řeším organizace práce v terénu. Jo? V čem je to zajímavý? Tak já vím, kde mám jakýho technika, vím, kolik těch techniků mám, vím, který technik má jakou kompetenci, který technik má jaký vybavení. A teď z těch jednotlivých senzorů, co já mám osázenou celou, ne svůj továrnu, ale všechny svý továrny po České republice, tak mi skáčou jednotlivý alerty. Jo? Teď mám problém tady, teď mám problém tamhle. A já na základě povahy toho alertu můžu vyhodnotit, který technik by to měl jít řešit, automaticky ho k tomu přiřadit. Tomu technikovi to zase skočí jako na telefon, jako milý Franto, teďka budeš řešit tohle, budeš to řešit v tomhletom a v tomhletom čase, protože zároveň ten systém vidí jejich kalendáře. A tohle je taková ta optimální čas, jak využít
jak vlastně správně jako využívat ty zdroje celkově. Jo? To znamená, mám ty techniky, kde by měly teďka být, mají na to tu kompetenci, mají na to dostatečné vybavení a tak. Takže tohle je něco, jako co mě hodně baví, kde já ty data jenom nesbírám a nevizualizuju, protože obvykle, jako řekl bych, že velká část stávajících projektů končí u toho, že my ty data sebereme a pak je v nějakém Power BI dashboardu, který vypadá skvěle, hezky a super, vím, kolik jsem vyrobil, vím, kolik jsem měl vyrobit a vidím, kde jsem měl nějaký prostor a tak, ale hodně to končí pořád ty projekty zatím u té vizualizace. Ten projekt té automatizace, automatizace je takový slovo, které je tady od 70. let, to znamená, není rok automatizace, jo? Průmyslová revoluce nebo Industry 4.0, jo? Tak to není postavený na tom, že by to byla automatizace jako taková, ale je to spíš automatizace toku těch dat. To je taková ta smyčka klasická, že prostě máme nějaký stroj, se sbíráme data, analyzujeme data, použijeme je a zase se sbíráme. A zpátky jdou k tomu stroji, přesně tak. Jdou k tomu stroji, ať buď chci ho zastavit, nebo chci tam poslat technika, nebo chci ho zrychlit, zpomalit. Jo, to je třeba, že ta prediktivní údržba, tak jak se v rámci těch dat posouváme, tak jsme řešili takovou tu, na začátku se řešili statické reporty. Tak, co se stalo? Aha, minulý týden se stalo tohle. Od toho jsme přešli k takový tý jako fázi, vím, co se děje. To znamená, mě to teďka něco měří a vím, vyrábím, nevyrábím a vím to v takovém tom pseudoreálném čase s nějakým drobným zpožděním. Na základě toho jsme byli schopní říct si, aha, tak já vím, že když se tady po 100 opakováních něco stane, tak tam prostě po 95 pošlu preventivního technika. Jo, prostě technik ví, 95 opakování, teď je ten čas, já tam prostě na základě nějaký historický zkušenosti přijdu a zkontroluju to. No a tohle je pořád jako furt dost drahý řešení, proto přichází ta prediktivní údržba, která říká, dobře, ty bys tam měl jít po 95 opakováních, ale my vidíme na základě toho, že vidíme ten aktuální stav, tak vidím, to servo se nepřehřívá, jo, a ložisko není zadřený a nemám nikde žádný problém, tak proč bych plejtoval čas toho technika a zdroje, že on někam pojede a bude to někde kontrolovat, když já na dálku vidím, že je to v pořádku a že tam může třeba až za týden, za měsíc, jo, to záleží. Tohle třeba máme taky u jednoho zákazníka ThyssenKrupp, výtaháři, kde tam je takový ten obrovský jako to dilema toho, když to servisují často, tak za prvé je to otravný, protože ten výtah nejezdí a za druhý je to prostě drahý na rovinu pro tu firmu. Ale když to servisují málo, tak jako nemůžu se bavit, jako nemůžu přehnat to riziko, že se mi ten výtah někde zasekne a ty lidi tam zůstanou zaseklí o tom, že se nemůžu dovolit risknout si, že se mi to utrhne, se ani nebavím. Jo? A teď prostě, kde najít ten správný balanc mezi tím, jak často tam jezdit a zároveň a šetřit a neplejtovat ty zdroje. To je možná už v nějakém totálním osenzorování, aby se fakt všechno hlídalo. Otázka zase ta ekonomická stránka věci. No a to je možná taky jako docela zajímavá. Teď si otevřel takový zajímavý téma, ekonomická stránka věci. Řada z těch projektů jsou super levný, pokud prostě se bavím o tom, že něco vsázím nějakýma senzorama, když se bavím o těch rozšířených realitách a podobných věcech, že jo, tak to jsou poměrně drahý srandy. Zase nebudu říkat, že ne, robot jako služba taky není úplně jednoduchý řešení. A teď do toho vstupuje to, že třeba ty senzory si můžu objednat na AliExpressu, tam dneska vidím senzor skoro jakýkoliv, takový senzor pak stojí $2.99, tak si jich prostě mám firmu, tak si jich objednám vagón, teď oni mi to sem přivezou, já to tady všechno osázím prostě a sbírám data úplně o všem. Co ale si řada firm neuvědomuje, tak je ta bezpečnost, která je zatím. A to je, že když já si takovýhle senzor z AliExpressu, o kterém nevím jeho původ, nevím, jak často se pečuje, nevím vůbec nic, připojím do svý super skvěle zabezpečený infrastruktury, kde mám od jednotlivých bezpečnostních řešení, které už jsou built-in v rámci mýho systému, do extra security zařízení, že mám multifaktorovou autentizaci na všechno a prostě co všechno si v té security dokážeme jako představit. A já do toho samého připnu teda ten hloupý senzor, který vlastně nevím o něm vůbec nic,
tak je to jako obrovský jako security breach pro celý jako moje, nejenom pro ty stroje, ale pro celou moji infrastrukturu. Každý z těch řešení bych měl nasadit, protože vím, co mi přinese a vím, co by mi mělo přinést. No i z toho ekonomického hlediska nebudu si pořizovat drahý nebo i levný IoT nebo takovýhle chytrý řešení, když nemám spočítaný, že mi to má něco přinést. A co mi to teda přinese, jestli úsporu nebo zvýšení efektivity. Přesně tak, přesně tak. Jedno z těch dalších řešení, ať to nezakecám, tak Cleverlens ve spolupráci s Iconix a s Rockwellem a PTCčkem udělali takový jako, je to několik firm dohromady, který prostě udělali jako takovou tu IoT platformu, to znamená, dostávám to na jedno místo nějakým způsobem jako hezký řešení na to, když si chci něco připojit a nechci si to dělat celý sám, to znamená, mám na to nějakou už platformu, do které vlastně akorát zapojuju. Jo, máme spoustu různých protokolů, spoustu různých standardů, teď spoustu různých PLCček. Jo. A já vždycky říkám, že takový ten první krok bylo, tak pojďme se podívat, co už teda máte, co už řešíte, jak se dají vytáhnout data z toho, jak vám to může hned něco ukázat, že ale podívej, ty přece víš, jaký máš tady příkon, jo, na tomhle jednotlivém stroji. To znamená, když se ten příkon zvýší, tak je asi něco špatně. Jo? A prostě řešit takovouhle nějaký úplný základ a pak se od toho posunout k tomu, že osadím to nějakýma jednotlivýma a dalšíma čidlama, senzorama, no a pak to teda budu aplikovat jako globálně. Co tam máš dál ještě zajímavého v tom cirkusu? Z těch dál, co tady je zajímavého, tak jak jsem říkal, je tam 21 jednotlivých řešení, takže procházet nebudeme všechny. Všechny asi nestihneme. Tady je třeba, baví mě hardware, jo, tady ukazuje takovou věc, že ten systém Andon, to vzniklo v 70. letech, přišla s tím Toyota, že jo, takový to, mám problém na lince, jo, Henry Ford, pásová výroba, super, mám problém na lince, zatáhnu za nějaký špagát a rozsvítí se mi červená, žlutá, záleží na úrovni toho problému, přiběhne nějaký ten mistr, který má na starosti tu část a ví, že má 6 minut na to, aby to vyřešil, než to zastaví celou tu automobilku. Jo? A ta inovace je v tom, že se to právě napojí na ty věci, jakože mám nějaký IoT hub, který mi prostě takový vysavač, ten prostě vysává všechny ty data, agreguje a teď pak to jde prostřednictvím toho flow a Stream Analytics, to jde část do Power BI, to znamená, dívám se na ty data, jakože vidím, kolikrát se mi ta chyba stává, na jakým stroji se mi stává nejčastěji, která směna to dělá nejčastěji a podobné věci. A druhá je právě ta informativní, kde si můžu nastavit, jestli to půjde tomu konkrétnímu mistrovi jako SMS-ka na telefon, nebo jestli to půjde v rámci Teamsu do nějaký skupiny nebo konkrétnímu člověku, v čem je tohle dobrý zase, mám nějakého združeného technika nebo několik techniků pro několik různých oblastí a teď tímhletím jsem schopný jako řešit to, jak ty zdroje optimalizovat, abych nemusel toho technika mít u každého jednotlivého pásu. Jo? Další věc. No, to, co my tady vidíme, jenom abych to popsal, jsou vlastně dvě krabičky, relativně velký, na kterých jsou tři tlačítka, červený, oranžový, zelený. A vedle je vidět Teams obrazovka na Linuxu dokonce, kde se mi ukazují pak ty jednotlivé alerty, ty zprávy, které přišly od těch tlačítek. Opravdu jednoduchý, fakt se to dá zmáčknout i v rukavici a funguje to jako přenos signálu. Přesně, a výhoda je to na magnet, to znamená, já neřeším vůbec, jako, že bych jakkoliv zasahoval do toho stroje. Jo? Takový to běžná obava, když já tam budu něco takového implementovat, nový senzory, tak ztratím záruku. Vůbec neztratím záruku, tady u toho normálně prostě lípnu na magnet někam z boku a mačkám. Jo? Je to prostě pro toho konkrétního operátora, mám nějaký problém, smáčknu tohleto. Teď, když tady mám dva, tak na to nepotřebuji žádnou velkou vědu, ale když prostě jich budu mít 200 nebo 500, tak pak už se mi jako hodí to, když vím, kde mám zrovna problém. Jo? Takže to je tato část. Když se podíváme na ty další řešení, tak ten management té energetické spotřeby už jsme nakousli na začátku, to znamená, jakým způsobem se dívám na to, na jednu stranu, kolik moje fabrika spotřebovává a jak, a která konkrétní komponenta v ní spotřebovává, nemusí to být jenom elektřina, může to být voda, plyn, jakákoliv jiná energie. A ta druhá část je, to je teda konkrétně u té elektřiny,
když hlásím odběr, kolik moje fabrika spotřebuje, tak abych byl schopný to řešit v čase a případně třeba nějaký nekritický věci pro moji výrobu vypnout nebo utlumit, zpomalit, abych to nepřešvih tolik, kolik jsem nahlásil, že odberu, protože za to jsou zase zpětně poměrně velký pokuty. Takže ten princip je ale zase hodně podobný. Máme čidla, víme, co se děje, sbíráme ty data a pak buď reagujeme na nějaký trend, anebo opravdu v reálném čase takový to vypínání klimatizace, když v budově nikdo není, nebo zhasínání, úplně jako jednoduchá věc. Tady se si svítí celý víkend, aniž by vůbec v té budově někdo byl třeba. Je to tak, no, že tohle jsou věci, které jdou... Já si myslím, že to je takový to, jak se říká v IT světě, nízkovisící ovoce z anglického překladu. Jo, jako, pojďme zkusit optimalizovat ty jednoduché věci, které nás nebolej. Jo? To znamená, nemyslím si, že prostě zítra někdo přijde a řekne, pojď, ale teď tady zbouráme fabriku, postavíme ji celou znova, líp, digitalizovanou, úžasnou, skvělou. Nemyslím si, že je to ten příklad, ale ta technologie do toho života a světa jako hodně vstupuje. Jo? Můžeme to dělat u ledniček a vidíme, že třeba Lieberer, nebo jak se to čte, tak tyhle ty už jako řeší chytrý lednice. Ono spoustu věcí... Jakože vypíná lednici, když nejsi doma. No, že ji jako slumí, protože když ji neotevřeš, tak není potřeba, aby tolik chladila. Jedna věc je, že takový ty šetřílkové, než odjíždějí na dovolenou, tak si to tam naklikají sami. Druhá věc je, že to vlastně je docela dobře, protože ta lednice v ten moment chladí víc, když budeš 2 týdny na dovolený a ani jednou ji neotevřeš, tak tam nepustíš žádný teplo. A proč by ona měla chladit na to, že počítá se vstupem toho tepla? Že? Takže řada věcí je, že jako ty spoustu těch věcí už jako řeší někdo jiný. Jo? To znamená, nabízí to jako službu, ale spoustu věcí se dá změnit i v té každé jednotlivé továrně, prodejně nebo čemkoliv jiným. Mně se krásně líbí, jak to potvrzuje tu vizi Microsoftu Intelligent Cloud, Intelligent Edge, že to je jako všechno, co jste ukázal, vlastně krásně jako naplňuje tu vizi. Takže... Jo, když jsi zmínil ten edge, to je možná, že v průmyslu je to třeba ještě relevantnější než kdekoliv jinde, protože že jo, máš velkou výrobu a jsi závislý na elektřině, jo? Ale na ní se dá pojistit. To znamená, když ti vypnou proud, tak tě někdo pojistí na to, že je nějaký ušlej zisk a podobné věci. Pojištění proti výpadku internetu zatím není, jo? A když se tady bavíme o cloudu, tak to je celý postavený jako na této online lince. Proto právě tam vstupuje ten edge, který prostě zajistí, že řada z těch věcí se odehrává na tom perimetru tebe. To znamená, vypadne mi elektřina, někdo mě pojistí, fajn, neřeším to. Vypadne mi proud, teda vypadne mi internet, dost pravděpodobně mě na to nikdo nepojistí zatím pořád. Když bych chtěl řešit backup, tak ten... Dobře, tady v Praze to není problém, tady máš těch poskytovatelů hromadu, ale když prostě budeš mít malou továrnu, malý, vysoký, tak tam máš jenom buď jeden špagát, někdy žádnej a i vzduchem máš jeden vysílač, na který vidíš a je to celkově jako komplikovaný, to znamená, když si koupíš víc poskytovatelů, tak stejně je to většinou jenom jedna linka, akorát několik různých lidem, který platíš. To znamená, když to někde někdo přešvihne, tak stejně ten internet nemáš. A díky tomu právě ten edgeový příběh prostě řeší, že se ty data jsou schopný agregovat jako už u tebe, zapamatovat už u tebe, spoustu z těch procesů probíhá právě u tebe a jakmile ho zase nahodíš zpátky, tak to doběhne a řeší se to dál a nemělo by ti to tu výrobu zastavit. Jo. Věc, která nás tady kolektivně velmi zaujala, protože všichni jsme hráči, je řešení, které ukazuje virtuální model továrny. A vypadá to opravdu jako, jestli jste třeba hráli Factorio, nebo klidně i Command & Conquer. Je to takový ten styl, a teď se pokusím popsat něco, na co se aktuálně dívám, a nebude to úplně jednoduchý, jo, ale je to 3D izometrický pohled na továrnu, kde jezdí ještěrky, jsou tady vidět palety, na nich jsou bedny, je tady vidět linka, po které jedou pračky. A Michal nám tady tvrdí, že se to všechno děje v reálném čase, že opravdu tam takhle ty ještěrky jezdí a že tohle je stav těch palet. A další věc, můžeme si tady kliknout na jakoukoliv z těch věcí, co se tam hýbe, můžeme se podívat, kolik mají baterky, jak jsou nabitý,
Jestli je tam jeden moment, kde se můžeme podívat, jestli lidi, co tam prochází, mají tu bezpečnostní přilbu. Můžeme vidět i výkonnost těch jednotlivých linek. A opravdu to připomíná počítačovou hru a je dost těžký si v hlavě srovnat, že to je realita, že takhle to je opravdu skutečná továrna. Tohle je takovej ten hodně klimaxový stav. Prostě mám úplně všechny data o své továrně, mám je úplně všechny na jednom místě. Zároveň mám dobře rozkreslenou tu továrnu i v tom digitálu. Ono ve výsledku ten digitál tomu dodává jenom takovou jako tu hravost. Ale pokud chci mít prostě komplexní přehled, proč ne? Mně se na tom líbí, že je to opravdu v reálném čase. To znamená pro výrobního ředitele prostě krásný pohled. Vidím, co se právě kde děje, když má kdokoliv jakýkoliv problém, tak jsem schopný ho adresovat a podložit těma datama. Nepotřebuju další ještěrku. Podívej se, teď nám tady ve skladě 4 stojí, jo? A ani jedna se nehejbe. Co kdybychom s nima začali dělat něco jiného? To je takový můj... Jak nejsem výrobák, tak jako nemám těch argumentů tolik, co by se dalo takhle jako hned poslat zpátky. Ale je to... Jsem schopný ty rozhodnutí, co dělám, podložit nějakýma datama. Možná jsem schopný dělat chytřejc. Spoustu z věcí, když se jako... Když se bavíme třeba o plánování a podobných věcech s firmama, tak je to hodně na těch historických zkušenostích jednoho konkrétního člověka. Já už tady 20 let dělám a já vím, že na tohle potřebuji 5 lidí a že to stihnou za 2 týdny a na tohle jich potřebuji 20 a za míň jak za měsíc to neudělají. Jo? Takže to je taková ta jeho přidaná hodnota, ale bohužel to nemá vlastně v té firmě nikdo jiný, než kdo si tím prošel, než kdo si to zažil, protože se to velmi komplikovaně předává, tahle ta komplexní znalost. A tady mi to umožní i bez toho, že bych té firmě musel 20 let být, i bez toho, že bych musel si projít všema těma bolístkama, co jsme si prošli, tak to dělat na základě dat. To znamená, aha, tak my tady můžeme udělat takovýhle a takovýhle rozhodnutí, protože to vypadá, že to bude dávat smysl. Dobrá, tak úplně na závěr. My jsme si ukázali, nebo popsali, snažili jsme se popsat a přiblížit řešení, která používají cloud pro sběr data, analýzu a tak dál. Částečně třeba běží i na Edge, lokálně, ale většinou ta síla je v tom cloudu. Kde je ten, podle tebe, kde je ten, nebo jak se rozhodnout, jestli použít cloud, anebo mi bude stačit v té jedné továrně serverík, který bude spravovat Franta, protože mi to stačí. Kde, jak se jako rozhodnu, kdy už teda opravdu mám jít tady do toho? No, obecně já, proč nejsem velký fanda on-prem infrastruktury, to znamená, mám ten server v té serverovně, že Microsoft, Amazon a Google, tři velký hráči v cloudovém světě, dává každý z nich 2 miliardy dolarů na zabezpečení cloudových služeb ročně. Jo. To si nikdo z nás, ani žádná jiná firma, která se tím neživí, nemůže dovolit. A díky tomu, teď, jak se zase rozjela taková ta frekvence těch pravidelných útoků, tak cokoliv mám u sebe, tak podle mě je ve výrazně větší nebezpečí. No ne, podle mě, to je to statisticky podložený, že to je obrovským nebezpečí oproti tomu, když to mám v tom zabezpečeném cloudu. A nebavím se tady o tom, že si to hostuju u Franty, který si ty servery koupil 2, ale bavím se o tom, že používám nějaký z těch velkých globálních hráčů. Nemusí to být jenom Azure Microsoftu, ale prostě jeden z těch tří firm. To je podle mě prostě jako naprosto esenciální záležitost. Takže já bych cokoliv, co je pro mě důležitý, na vlastní server nedával. Když se bavíme o tom, jako, spíš bych se bavil, jako proč ne cloud, jo? Proč teda to nedává smysl? Jo, pro někoho může to vypadat, že to je drahý. Nemyslím si, že to drahý je, když tady půjdeme pro takovýhle finanční licenční stránky, tak rozhodně, pokud využívám jakýkoliv platformní služby, tak to absolutně nemá smysl přemýšlet, že to řešit jinak než v cloudu. Pokud chci jenom hostovat nějakou virtuálku, kterou prostě přesunu od sebe nahoru do cloudu, tak tam to může vycházet dráž, než to byl ten můj původní nákup toho serveru.
A zase záleží, co tam všechno počítám. Tady kolegové si tou matematikou hrajou poměrně hodně, takže řeším to, že tu server nějak chladím, že ji nějak zabezpečuju, že tam chodí někdo vytírat a podobné věci. A zase záleží, co všechno kor toho počítám. A pro mě by měl být, pokud řeším data a datovou analytiku, tak bych to vůbec jako neměl a priori on-prem řešit. Může být zajímavý řešení, který funguje na nějakým hybridní bázi, to znamená, já něco agreguju u sebe a pak do toho cloudu posílám prostě k něčemu jako vyhodnotit tu část. Možná zajímavá věc, třeba řešíme analýzu plechu, který se vyrábí v velkých steel-oriented firmách, tak v rámci toho ten plech letí 3 metry za sekundu. Jo? A teď si říkáš, ty jo, to je docela fičák, lidský oko má problém jako zaregistrovat, jestli tam něco je. A když mám na to dobrou kameru, tak jsem schopný v reálném čase v cloudu analyzovat, jestli mám nebo nemám někde problém, škrábanec, špatně zakalený, já nevím, co všechno se tam může stát. U toho ale samozřejmě vzniká ta otázka, pokud to letí takovouhle rychlostí, tak já musím dělat strašný kvantum těch snímků. A pokud bych celý to řešení umístil do cloudu rovnou a to strašný kvantum snímku posíl nahoru, tak to bude obrovská zátěž pro moji konektivitu a bude to obrovská, nebo to bude to asi i poměrně signifikantní zátěž jako na ty náklady. Jo, prostě když budu fotit plech v nejvyšším možném rozlišení v této rychlosti, tak to prostě nebude levný. Takže tady by pak určitě dávalo smysl udělat nějaký jako hybrid. Prostě něco řešit v rychlosti na místě teď a něco posílat nahoru k vyhodnotit. Asi bude i jiná situace, když tu továrnu mám jednu a když jich mám 1000 a ještě mám třeba po celém světě. No jasně, celý blok strojového učení stojí na tom, že ten model se neustále učí. Jo? To znamená, to není jenom já ho naučím ano, ne a hotovo. To samozřejmě můžu, ale ta cíle je, že on se učí kontinuálně, a takže hledá další niance. Máme tady řešení, který je to prediktivní údržba postavená na základě zvuku. To znamená, na základě zvuku jsem schopný rozpoznat, aha, takhle vypadá rozbitý stroj, aha, takhle vypadá lehce zadřená převodovka, tady už to vypadá, že je horší a horší. A je tam spoustu různých niancí a ten stroj se postupně učí, tohle už je problém a tohle ještě v pohodě. Jo? Těch 50 let zkušeností. Přesně tak. Právě... No, a teď jde o to, že v té firmě mám toho borce, který to prostě dělá a má to nachozený, ale jak on má lítat po celý té továrně 10 000 metrů čtverečních sám, jeden člověk, který to umí. Není jednodušší toho člověka zaměstnat k tomu, že naučí ty stroje a dlouhodobě a kontinuálně ty stroje učí, jak to poznávat a já celou tu továrnu osadím mikrofonama. Jo? A takových scénářů může být spoustu. Tak už jsme došli teda do závěru. My ti, Michale, hrozně děkujeme, myslím, to bylo strašně zajímavý. Děkuju, pokud to někoho zaujalo, určitě můžu udělat prohlídku. Já dělám prohlídky tady pravidelně jednou za dva čtvrtky, takový ty ob čtvrtek. Někdy je to jednou za tři, ale určitě se to na stránkách někde dá dohledat. Že to pak člověk jenom neslyší, ale že to opravdu vidí, že tam tu ruku do toho může strčit a říct si, a teď to funguje, a teď to nefunguje, a proč to tak je. Takže i tohle to se určitě můžeme udělat. Takže je možný se přihlásit někde jasně, na webu Microsoftu. Jasně, na webu Microsoftu je, můžu možná do nějakého popisku hodit. Dáme odkaz určitě. Odkaz. Jo? Tak jo, tak děkujeme za tu vizi, která vlastně ani nebyla utopická. To je taková, mně to přijde už jako realita. Ano, někdo tomu říká továrna budoucnosti, já radši říkám jako datově řízená továrna, protože není to budoucnost, ono už je to teď. Tak jo, děkujeme. Díky. Děkujeme. Tolik továrna a průmysl budoucnosti. Vojto, bojíš se, že přijdeme o práci postupně? Já se nebojím, protože myslím si, že to, co nám říkal Michal, tak to je šance pro úplně nový obory. Hlavně mě teda osobně víc zaujal robot as a service, protože to zní hrozně cool. A myslím si, že to bude velký game changer do budoucna. Takže zatímco všichni ostatní budou pracovat 3 dny v týdnu, tak my nebohý ajťáci hold budeme pracovat 7. A nebo si to všechno zautomatizujeme. To je pravda. Když už za dělníky pracují stroje, tak za nás budou taky. Co se chystá, co nás nemine v nejbližší době? Martine, 2 akce, které pořádá Prague.net Meetup.
První akce bude 5.2. od 18 hodin v pražském Microsoftu. Bude o meetup, který pořádá Karel Zikmund. Budeme ho i livestreamovat, takže určitě do popisku dáme link. A bude se tam mluvit o automatizaci, použití DevOps, o asynchronních taskách a o modern web accessibility. A druhá akce nás čeká 24. února, což zase pořádá Prague.net meetup. Tentokrát to bude s Loránem Bignonem, kterého jsme i v podcastu měli. Lokace se ještě určí v následujících dnech. Za mě dneska nic. Co by vás mohlo zajímat, pokud existujete a fungujete na sociálních sítích, tak jsme se snažili trošku oživit náš Instagram a z každého dílu tam vždycky vypíchneme několik zajímavých informací, které třeba stojí za to si zopakovat nebo připomenout. Takže se tam kromě pohledu na nás, když někde jsme, tak se tam můžete i něco dozvědět. Tak nám když tak dejte vědět, jestli se vám to líbí, případně dejte follow na dotnetpodcast.cz. Tak to bude od nás všechno, my vám děkujeme, že nás posloucháte, určitě nás sledujte na všech sociálních sítích a těšíme se příště u nějakého super tématu naslyšenou. No a samozřejmě budeme moc rádi, když nám i napíšete. Napište nám na info@dotnetpodcast.cz třeba o tom, co si myslíte o nastupující digitalizaci v průmyslu, jestli se bojíte, že přijdete o práci nebo naopak ne, případně jak sami u vás ve firmě tohleto řešíte, jestli už jste došli dál nebo jste naopak zdrženlivější. Všechno si rádi přečteme, můžeme to přečíst pak i tady nahlas třeba vaše ohlasy. Takže info@dotnetpodcast.cz, sledujte nás na Twitteru, sledujte nás na Spotify nebo kdekoliv jinde posloucháte podcasty. Naslyšenou za 14 dní.